Podobnou akci, jako pořádalo občanské sdružení ABC Vital, pořádalo i Centrum sociálních služeb města Kuřimi, přesně o 14 dní později, 20. března. Opět zde byli příchozí vítáni květinami a celý večer hráli manželé Maškovi. Zde obdrželi příchozí malé pohoštění. Odpoledne a podvečer začal vystoupením pěveckého sboru základní školy v Kuřimi na Jungmanově ulici. Oh.
Po pěveckém sboru základní školy Jungmannova všechny zde přivítala ředitelka Centra sociálních služeb magistra Miloslava Bártová. Po krátkém úvodu předala slovo pracovnici sociálních věcí města Kuřimi paní Jitce Navrátilové, která podala vyčerpávající informace o nových činnostech odboru po reformě sociálních věcí ministra práce a sociálních věcí doktora inženýra Jaromíra Drábka STOP 09. Dávky vyplácejí od uvedeného data úřady práce. S tím jste se ale určitě už setkali, že příspěvek na péči, příspěvek na mobilitu, průkazky zdravotně postižených, teď chodíte vyřizovat u nás tam na, v budově úřadu do přízemí na úřad práce. Odboru sociálních věcí... Už jsme vám však již odvysílali. Po paní Navrátilové vystoupil nový kuřimský ženský pěvecký sbor zdejších dříve narozených dam zvoucí se melodie. Paní Hana Mašková uvedla nejen sbor, ale informovala o vzniku sboru. A máme ještě jedno vystoupení pro vás připraveno a já předám, je to překvapení, a já předám tím pánem slovo paní Mašková. Dobré odpoledne, vážení přátelé, vítáme se s vámi, zdravíme se s vámi zase po nějaké době. Trošku jsme se zpozdili kvůli té elektrice, ale to nevadí, my máme pro vás ještě jedno překvapení. Vy jste tady slyšeli vystoupení dětí, hlavně tam byly děvčátka, a teďka uvidíte vystoupení trošku větších děvčat. Máme, protože my se jmenujeme Melodie, tak máme soubor dívčí pěvecký sbor Melodie, který vás teď zaspívá písničky, budou to dvě písničky a z toho tu první, tu jsme složili společnými silami sami, tak já vám teď představím dívčí pěvecký soubor Melodie. Jmenuje se Kuřimští seniori. My se teď nemenujeme důchodci, my se jmenujeme seniori a budeme teď zpívat o nás a pro nás. Nová vlna, Kuřimi kousek od Brna, důchodci jsou rok od roku mladší. Každý měsíc jednou středou udržet se nedovedou, udělat si život ještě sladší. Důchodci se všichni jednou vlnou, do klubu na čtvrtou jenom hrnou. Státy už si ostří zraky, zda se dovnitř vejdou taky, od rána už kvůli tomu trhnou. Důchodci se všichni jednou vlnou, do klubu na čtvrtou jenom hrnou. Státy už si ostří zraky, zda se dovnitř vejdou taky, od rána už kvůli tomu trhnou. Co hudba, noty hledá, vášeň tance na ně se dá, těší se do čeho, že se zasní. Rázem zaplní se parket celý, jako když do hry na hradcu střelí. Přímo do tanečních kroků, jak když bylo 20 roků, vrhnou se hned jen až hudba zasní. Rázem zaplní se parket celý, jako když do hry na hradcu střelí. Přímo do tanečních kroků, jak když bylo 20 roků, vrhnou se hned jen až hudba zazní. Ale
Tomto vystoupení za to vzali manželé Maškovi od podlahy a hráli dlouho do pozdního večera. Pěkný den. Přestávku.